prvence bychom se od něho mohli naučit a potom je předávat druhým. Johnova proměna nám připomíná, že všechny aktivity lidského mozku, včetně jemné vzájemné hry emocí a vztahů, jsou zakořeněny v podrobných vzorcích bilionů elektrochemických signálů. Lidé se mohou dívat jeden na druhého a studovat uspořádání svých obličejových svalů a potom ty informace zpracovat do pochopení myšlenek a emocí druhých. To je úžasná dovednost, protože tato vodítka jsou velmi jemná. A zpracování je tak rychlé, že celá ta operace proběhne, aniž bychom ji postřehli. Trvá pouze 33 milisekund, než náš mozek zpracuje základní informace o výrazu něčí tváře a začne na něj reagovat. Jednu elektrodu vám dáme nad obou.